No a dneska budeme mít krevety, k tomu vyšvihneme vanilkové crème brûlée. Já to nebudu vařit sám, mám tady Štěpánku de Castello. Ahoj, ahoj Štěpánko. Ahoj. Není třeba představovat. Moderuješ, že jo, ještě? Moderuju taky, zpívám, píšu, nechme to být. Jediné, co možná trošku nevařím, ale to, co jsem ti chtěla říct tady, protože nemůžeš utíct. Já taky nevařím, já se jenom snažím o to vařit, takže, jak jsem říkal, krevety budou takové křehké rolky. K tomu si připravíme výbornou šafranovou majonezu, takže trošičku dražší, ale to je právě to lepší prostě. Trošku tučný? Nebo... Ne, majoneza není tučná. Tu, co koupíš v obchodě, to nemá skoro žádný žloutek, takže to je na klid. A k tomu bude výborné vanilkové crème brûlée, ale k tomu jako dezert. Já nejdřív řeknu suroviny, vlastně, které budu potřebovat na ty křehké krevetové rolky. Tady mám vyloženě pod papírem tenhle ten papír, který běžně koupíte v asijských potravinách. Důležitá věc je, nenechávejte ho zbytečně dlouho takhle venku v pokoje teplotě, jinak vám vyloženě oschne a už ho potom nezabalíte vlastně do tvaru těch rolek. Na ty rolky budu potřebovat tyhle ty mungo nudle, které jsem jenom lehce namočil ve studené vodě, krevety, mrkev, šalotku, česnek, trošičku sekaných arašidů a směs bylinek, bazalka, koriander, pažitka. A tohle je mouka, voda a tím vlastně potřebujeme to těsto, aby jsme to mohli potom jakoby zalepit. To bude fungovat jako lepidlo. Tak, dobře. V pohodě? Hele, jak jsi na tom skrajením? Nebo chceš míchat radši? No, já potřebuju trošku tu mrkev. Krájet, no. Chceš krájet? Uh-huh. Super, hele, tak já ti dám ještě jeden kinžál. Jen si klidně ten menší. Počkej, kinžál. Kinžál je dobře. A normálně teď v klidu, není třeba spěchat na takové nudličky, jo? Já vařím vždycky tak 4-5 jídel, hezky, který jedu pořád dokola, uh-huh. I si je pamatuju, ty recepty, takhle jako ty špagety s tím sýrem, kečupem, to není úplně takové. Jo, zajdeme. Ty mám taky rád docela, tyjo, to je na klid. Ne, počkat, i lasagne třeba dělám ráda. Hezky, no, super. Ryby dělám ráda. No. A pak to obměním. A jedu to takhle to kolečko znova. Výborně. Ale víš, co ráda říkám, no. Jsem výborná kuchařka. Každému chlapovi, který ho poznám, to říkám. Ono to má tak jako... Takže na to funguje. Balíš, na to balíš, jo? Trošku jo, trošku jo. A funguje to teda? Hele, funguje, ale oni jako nejsou ty chlapy úplně hloupí, jo. Takže po měsíci tak prokouknou, že... Proč máme zase ty špagety? Proč ty lasagne? Zase rýsky? Oni po měsíci pochopí, že vlastně to zvládnou vařit taky, že? Takže... No, tak asi si vybírám spotný chlapy, hele. Takže my máme orestovanou takhle tu mrkev, hodíme tam samozřejmě i ten zbytek. Dobrý, ne? Jak ti to šlo, ukáž. No, tak tady ta hromádka je lepší, tady už jako... Tak to necháme do vývaru tamto, protože tady potřebujeme opravdu na nudličky orestovat vlastně tu krájenou mrkev. Tohle ještě necháme taky na vývar, v pohodě. A teď, když to máme takhle zarestovaný, tak do toho budeme dávat ty nudle, ale ty nudle už nesmíš zbytečně nějak dlouho teplně upravovat. Protože oni budou mít tendenci se rychle lepit, jo? Takže, to znamená, ještě tohle necháme lehce spěnit. A tady to jsi mi připravil, mám tam dát ty nudle, musíš mi dát ale pokyny. Ale neboj, neboj, ale já ti dám pokyn, tyjo. Tohle necháme ještě minutku zarestovat. Po minutce tam hodíme ty nudle, promícháme a už to nesmíš dělat. Už to nesmíš dál restovat, jinak z toho se ti udělá taková slepená koule a to je špatně. Takže počkáme minutku a budeme přidávat nudle, ústřicovou omáčku, necháme lehce vychladit a potom jednoduše vlastně budeme balit do těch rolek s krevetami, s arašidami, bylinkami a budeme smažit normálně klasicky prostě jak... Řízky. Nebo smažák. Tak, teďkom tam můžeme hodit ty nudle, takže už jsme to stáhli. Normálně takhle šoupni to tam a můžeš to v klidu promíchat. Takhle ty nudle jenom lehce promícháte a je dobrý to hned přendat vlastně do nějaké nádoby, protože i když ta pánev je tepla, tak se může stát, že se to slepí. Takže opravdu takhle to promíchej. Máš ráda nějaké nudle nebo... Tajský nudle. Tajský, super. Pad thai kaj s kuřecím masem. Ano, přesně tak. Dvojitá porce oříšku. Jo? No tak, hele, ještě, že jsem těch arašidů nakrouhal docela dost, ne? Málo? Tak já ti pak dám ještě na závěr k vínu do misky, tyjo, na krouhaní. Tak, takhle vlastně tu náplň hodíte vyloženě do misky. Vezmeš ústřicovou omáčku, dvě lžíce. Můžu se tě zeptat? No, hele, dej se ženu. Já jsem docela scháněla nedávno a je to trošku problém, jsem zjistila. Nebo nevím, kam chodit.
Normálně do obchodu s potravinama, oddělení mezinárodní kuchyně. Tam to koupíš. Špatný krámy, evidentně. Ne, tak já nevím, kde jsi to kupovala. A rybí. Rybí? No, rybí omáčka? Jako rybí omáčku koupíš třeba z těch třech větších supermarketech, ale zase to záleží na kvalitě. Zajít normálně vozíkem do toho regálu vlastně mezinárodní kuchyně. Jo. Ale jestli chceš opravdu rybí omáčku, tak ti dám potom tip na jednu ulici v Praze, kde mají perfektně prostě ochucenou tu rybí omáčku, protože některé ty rybí omáčky jsou lehce takový, jakoby mají až zbytečně velký tu pachuť té rybiny. A to je fakt jemná. Tak, my máme takhle připravené nudle. Pojď klidně ke mně. Naučíme se motat. Hele, já ti dám jeden ten papír. Ono to jde takhle trošku stěžka. Musí být člověk nějak manuálně zručný? Ale záleží. Jako není to nic složitého, ale jestli člověk vůbec není manuálně zručný, tak má trošku smolíčka. Ne, v pořádku je všechno. Ono to jde pomalinku, jo, takhle vždycky v klidu. To odlep, super. A sleduj. Vezmeš si těsto. Hladká mouka a voda, nic víc, vyloženě jenom, aby to bylo takové lepidlo. Tady si to potřeš, takže já ti to odložím a normálně mi kopíruj. Vem si těsto. No, furt říkám těsto, když to jsou nudle, ale když je to už nějak jakoby zamíchané, tak jako už z té cukrařiny říkám těsto. No dobrý, takže vezmeme si nudle a dáš vlastně opravdu jenom malé množství těch nudlí. Tady doprostřed. Já tě nechci rušit, ale tady něco dost bublá. Dobře, to jo, už bude za chvíli základ. Hele, ber těsto, teda ty nudle. A dáš bazalku, koriander, pažitku. Dej tam trošku i té mrkve. Kterou jsem bravurně nakrájela, děkuju, že jsi to řekl. No výborně, ty jo. Dokonalý žilien, hotová pecka. Jo. Tak, tady máš bazalku, koriander, normálně cikcak, to tam hoď, pažitku a vlastně... Ještě, možná si zdá, že jsem trošku pomalá, ale já jsem hrozně soutěživý typ, takže musím to mít minimálně stejně hezký jako ty. To ne cikcak. To budeš mít ještě hezčí, no. Dobrý, super. Tak, teďkom, tady máš krevetu. Já si vezmu taky, ale nejdřív si vezmeš ty oříšky, ty arašidy nasekané. Tak, hoď si tam taky. Perfektní. A teďkom, takhle přehneš a rovnou utlač ten vzduch vlastně, takhle, výborně. Zase. Druhá strana. Jo, pěkně. No vidíš, ty jo. Já se tak soustředím, že výjimečně nemluvím. No. Já jsem z toho v šoku. Ale člověk nikdy nemusí mluvit, ty jo. Stačí. Ne. Přesně. Já mluvím vždycky. Jo? To a teďkom vrnu krevetu. Aha. A takhle. A tady ocásek nesmí koukat. Jo, právě ať vylíza. Vezmeš těsto. Takhle potřeš ten konec a krásně domotáš krevetovou rolku. Jo? Prosím tě, můžeš mě pochválit? Prosím. Počkej. Evidentně to potřebuju. Výborná práce prostě. Krásná krevetová rolka. Děkuju. Takže, Štěpanko, rozjedeme to teď normálně manufakturou. Tady máš další papír. A už víš, ne? Samozřejmě, všechno pamatuju. Lepidlo, nádivka, oříšky, bylinky, krevety a tímhle tím stylem si uděláme dalších 5-6 rolek. Poslední dvě krevetky, šup, šup. A takhle zase krásně utáhnout, jo? Tu bublinu vytlačit, dokonale dorovnat a dorolovat. Na závěr lepidlo trošku, tak. Tady ti. Hele, užíváš si to vaření? Hele, já si musím zeptat, že ty jedeš prostě šup, šup. Já na tom farám, jak se říká na Ostravsku, víš? Užívám. Jo. Strašně moc, ty jo. Takže taková jako rychlost. Zaměstnání je moje hobby. To není rychlost, to jsme teďkom dělali pomalinku, takže v pohodě. Jo, teď začneme teprve makat, jo? Takže vařící olej, vkládáte jednotlivé rolky.
A dokonale smažíme do zlatova. Klidně, bacha, jenom na ten olej. Mám jenom vyzkoušené, že lidi by to tam házeli, no, prostě. No, tady ta praskla. Z vrchu. A to určitě ta tvoje, protože si nevytlačil vzduch, to je jasný, jo. Tady takhle trošku praskla. To je krásná práce, jo. Ale vždycky, když něco praskne a nepovede se, tak musí říct, že to nevadí, jo, že takhle to má nějak fungovat. Takže my si teďkom připravíme ještě takhle odkládací plochu. Na ty rolky. Já ti to nechám vyloženě hlídat, teď je to na tobě, jo. Takže jestli prasknou a budou spálený, tak to mám aspoň. Počkej, tak ale to je docela zodpovědnost. Barva, takhle. Já to ohlídám, klidu. Takhle jednoduše usmažit do zlatova. Klidně to můžeš jenom v polovině toho smažení takhle otočit. A my si teďkom si jedeme suroviny na výbornou šafranovou majonézu, protože šafrán a ryby, to je kombinace, která jde k sobě. Tady mám 250 gramů majonézy. To je do pohody majonéza, ne? Rozhodně. Tak, tomu hodíme. Jsem snídala dneska třeba. Jo? Jak jsem v pohodě. Tak vidíš, ty. Tady máme malou špetku, prostě jako malou laničku šafránu, kterou jsem si nechal vyloženě jenom v kapce mlíka takhle povolit, protože ten šafrán pustí líp tu barvu. Teď to hodíš vlastně do toho základu majonézového. Tak, pořádně vyškrábnout, protože ten šafrán to zase není úplně nejlevnější surovina. No a bereme klasické tyhle ty tři suroviny, které se běžně dávají do takových těch majonezových remulát. Takže pár kapek citronové šťávy, aby se vlastně stáhla ta kyselost, nebo spíš ta chuť té majonézy. Jednoduše to promícháte. Co rolky? Pohoda, ne? Ano, plním funkci krásně. Otočila jsem teď, zkontrolovala jsem tohle. Tu majonez. Smetanu. Smetanou, děkuju. Smetana bude na to krem brýle, takže my už si takhle v klidu teďkom rozjedeme tu šafranovou majonezu a půjdeme vyloženě dělat to sladký. Teďkom ty dvě ančovičky vlastně, které máte, tak hodíte do té majonezy, stroužek česneku, rozdrtit úplně jednoduše zase plochou stranou nože. Můžete ho třeba z doma nasolit a rozetřít ještě vidličkou, ale tady to dneska necháme trošičku v kouscích, aby to tam bylo výraznější. Ta remulada je hodně, hodně taková výrazná. Takže úplně jednoduše vlastně ze 4 surovin připravíte výbornou domácí šafranovou majonézu, kterou si potom krásně budete vlastně ty jednotlivé rolky krevetové si budete namáčet v té majonéze. Hele, já tě musím normálně pochválit, tyjo. Obracím to krásně? No, jo? To nejde, to děláš na jedničku, ale zatím ani jedna nepraskla. Takže když už ale nepraskla... Ale vytlačování vzduchu. To je moje přednost. Jo. Roky a roky cvičím vytlačování vzduchu z rolek krevetových. Tak to jo. To je vzduch jenom, tak je to fajn. Takže takhle promíchat šafranovou majonézu a necháte pěkně bokem. No a my můžeme jít rovnou vlastně na crème brûlée. Takže na crème brûlée budete potřebovat 4 deci smetany, ale tady mám 7 žloutků. A v rendlíku jsem si nechal zahřát 3 deci smetany. A deci smetany jsem hodil k těm žloutkům. Je to lepší, protože se vám takhle ty žloutky snáš promíchají. Já ti to nechám, Štěpánko, prošlehat ty žloutky s mlíkem, poprosím. Teďkom si vezmete klasický vanilkový lusk. Radši kupte fakt ten vanilkový lusk. Nedělejte to z vanilkového cukru. To aroma tam nebude, nebude tak výrazný. Takhle podélně rozřízněte na půl. A zase špičkou a tupou stranou nože dokonale seškrabnete ty zrnička. Mohl by ses otočit, jo, takhle. Stíhám dvě věci najednou. Hele, počkej, ale popravdě tohle ještě ne? Ne, ještě nechaj. Víc dozlatovat, jo. Nebo když to bude pale, tak... Víš, jak jsem mluvil o tom, že žádná nepraskla, tak teď jsem do ní lehce šťouchla, tak se omlouvám. Trošku jsem ji asi propíchla. No. No. Ale radši se přiznám prostě, no. Ale to nevadí, to jsou malé věci. Takže 4 deci, teďko máme té smetany, hodíme tam 70 gramů cukru krupice. A teďko, Štěpánko, až to zase začne jako mít tendenci utíkat, jo? Tak do toho za stálého šlehání budeme po troškách přilívat vlastně ty žloutky. Nesmí se to už vařit, protože když to budeš doma vařit, tak ty žloutky se srazí a máš z toho výborné takové sladké vajíčka sražený. Aha. My chceme mít dokonale jemný krém. A nemá se tohle zamíchat? Můžem to zamíchat. Já se ptám. Hele, jo, tak říkám, já už jsem zvyklý takhle prostě z těch kuchyní, že člověk má pak na sporáku, já nevím, 4-5 věcí, tak nějak se tomu nevěnuje. Jo, ale... prostě to nechá zavařit a buď ta smetana uteče, anebo ne, to je prostě riziko podnikání.
Já jsem se jako představila, jak bych byla u té televize a vařila podle tebe, jo? Zrovna v mém podání. Tohle, jo, počkat, teď. Hele, teď to... otočit rolky, jo, teď tady no, zamíchat šup, prostě. Přesně, tam musí být ten drive a ta akce. Jasně, aha. Nejde to dělat nějak prostě ležerně. To by byla nuda. Tohle teďkom necháme řádně zavařit, budeme přidávat ty žloutky, ale důležitá věc je, když budete mít krásně udělaný ten žloutkový rozvar, tak je fajn ho předsedit. Proč? Protože se může stát, že tam bude nepatrná vlastně sráženinka toho žloutku, ale hlavně tam máme ten prázdný vanilkový lusk, že? Takže ho dáme bokem. Už je čas. Můžu. Ale ještě ne. Tak... Ještě ne, fakt my si počkáme. Počkáme, až začne ta smetana vyloženě vařit a budeme za stálého šlehání po troškách přilívat ty žloutky rozmixované nebo rozmíchané s tou smetanou. Takže, konečně nám vaří smetana. Za stálého takhle, vždycky to dělají doma. Už to vypně, ale tu smetanu, už ji radši nevař. A jenom takhle po troškách tam budeš zašlehávat ty žloutky. A teďkom dejme tomu, že už ta smetana... Povídej. No tak už... Tak pojď. Děkuju. Hele, těším se na to celou dobu. To je pohodička. Zašlehávám. Tak měla si říct, že chceš víc vařit. Takže Štěpánka dodělá ten základ na to crème brûlée. Perfektní. Teďkom to jenom předsedíme a nalijeme do klasických těch zapekacích mističek. Good? Jo. Dobře šlehání. Teďkom jsem si mohl... Co to je v ta otáčení? Hele. Si myslím, že ty rolky se můžou pomalinku už vyndat, takže nech je pěkně osušit tam na tom papíru. Takhle propasírujeme a necháme okapat ten základ na to brýle. Super, tak. No a teď už jenom jednoduše rozlít do těch třech mističek a budeme pít ve vodní lázni. To znamená, že do 2/3 nalijeme vyloženě horkou vodu a necháme krásně dotáhnout v troubě, vyhřáte na 130 stupňů horký vzduch plus minus nějakých 35-40 minut. Takže horká voda, vyhřátá trouba, šup tam s tím. Co, rolky praskly? Samozřejmě, že ne. Výborně. Pojď, teď si budeme hrát. Počkejte, já kontroluji jenom všechno vypnutý, já se jak jsem z těch dětí. Hele, vezmeš ryby, za ti ukážu takový úlet. A je tam vyloženě černorybízový likér, alkohol, perfektní kombinace. Teďkom to vezmeš a takhle to prostě obalíš v tomhle a necháme to pěkně, normálně, a dáme to do toho a necháme to zamrznout. A když potom budeš jíst ten crème brûlée, tak ono, to pak má perfektní chuť po tom likéru, po cukru a bude to příjemně chladit a křupat. Takže obalíme rybíz, necháme vyloženě zamrazit a potom už uděláme jenom tu klasickou krustu na to crème brûlée a budeme mít hotovo. Tak a takhle pěkně už děláme karamelovou krustu. Pomalinku, volně, nechte rozstavit. Tak, nádherně dotavit. Tak, Štěpánka perfektně vypinat. Vysypala vždycky ten povrch cukrem. Je dobrý to nechat okapat, protože nechceme mít nějakou hrubozrnou nebo tlustozrnou vrstvu té krusty a takhle hezky naskládáte nahoru ten mražený rybíz. To je prostě pecka největší, když vám to takhle bude křupat ještě společně s tím brýlečkem. Můžete to rozdobit mátou. Teďkom hodíš mi tady ty rolky, prosím samozřejmě tě? Samozřejmě hodíme. Vezmeme si nějaký nožík, ostřejší. A jednoduše ze šikma zařízneme dvě rolky. Lehce. Ono je asi lepší si vzít příště na to pilku, ale krása největší. Takhle. Mohu také zaříznout? No pojď, hele, zkusi to. Já si zatím připravím už lžičku na to crème brûlée. My jsme si připravili dneska dva takové jednoduché recepty. Vymazlené crème brûlée, k tomu výborný mražený rybíz, ochucený vlastně černorybízovým likérem. A nebo můžete zvolit šafranovou majonezu, křehké krevetové rolky. Nebyl to dobrý nápad. Nech to, nekomentujme to. Nevadí, tak to zachráníme, hele. Jo, já jsem říkal, že si tohle zachránit. Ale perla, dobrý, já jsem říkal, že si vezmeme na to pilku a když máš pilku, tak v klidu takhle krásně dokrojíš křehkou krevetovou rolku. Tak. Tady si můžeš odprezentovat svoje crème brûlée. V klidu, bez žádných problémů, jsme vyšvihli dneska dva recepty a my vám ze Štěpánku přejeme dobrou chuť. Dobrou chuť.